Jako celý svět i my v ACO vnímáme rychlý vývoj technologií, automatizace a digitalizace. A i potřebu brát ohled na životní prostředí. Ušli jsme velký kus cesty. Naším cílem je být jedno ACO. Chytré, zodpovědné a aktivní. Chytře chránit vodu před lidmi a lidi před vodou. Základem našeho úspěchu jsou lidé, naši zaměstnanci. Vážíme si vás a víme, že život je i jinde než v práci. Kvalita je v dlouhodobých vztazích. Zvyšování kompetencí a nových znalostí je pro nás jedním z hlavních předpokladů dalšího rozvoje. Za 26 let jsme vyrostli v globálního lídra. Boříme standardy a určujeme trendy. V roce 2023 společně dosáhneme obratu 100 milionů euro. Nebude to jednoduché, ale víme, že s naším týmem a pravidelným investováním do nových technologií to půjde. Prioritou je spokojenost zákazníků. Celé portfolio chceme umět vyrobit kdekoliv na světě. A uděláme všechno proto, abychom byli jedničkou i v logistice. Digitalizace a ekologie mění způsob našeho života. Když na nové výzvy správně zareagujeme, posune nás to o míle dál. Těšíme se, že do toho půjdeme společně, s respektem a ve znamení chytrosti, zodpovědnosti a aktivity. To jsme my, to je ACO, to je náš společný cíl.